Nazdarům Metra Last Light. Dobře, chci zase strávit hodinu v menu, takže projdeme jenom pár základních věcí. Budu hrát s anglickým dubbingem, vím, že spousta lidí preferuje ruský, protože jim to pomáhá v atmosféře, ale já nejsem jeden z nich, takže angličtina. Vypnu si zaměřováč. Gamu jsem nechtěl. Vypnu si zaměřováč a grafika, všechno na nejvyšší detaily, uvidíme, jak to poběží, když tak to nějak posnižuju, teda mám vypnutý anti-aliasing a motion blur. A já myslím, že to je všechno důležité, takže můžeme začít novou hru. Originální režim, nemyslím si, že Ranger by byl zrovna vhodný na let's play a hlavně když hrou poprvé. Ale zase půjdeme na nejtěžší možnou obtížnost v normálním režimu. Tohle jsem si poladil v menu, to vypadá dobře takhle. Myslím, že můžeme hrát. The dark ones came much later. From the garden's direction. The dark ones. Huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures. Creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies. Truth is even scarier. OK, začni s tiskem nebo volné klávesy. Well, I used to live nearby. Before the war, I mean, up there. I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through. What the? A vypadá to, že se okamžitě dostaneme ke střílení. Dobře, teď to vypadá jako lepší pozice. Tak pojďte. Já něco tam vidím. Problém, že mě svítí taky slunce do obličeje, takže nevidím zrovna ideálně. Wow, OK. Dobře, mám takový pocit, že se mi buď to něco zdá, nebo Artyom zmagořil. Jedno z toho. Mě líbí, jak jsem mu probodnul hlavu, ale nemá tam díru. Artyom, wake up, Artyom. It's me, Khan. Nightmares, eh? No wonder. After all you've been through. Listen, I have incredible news. A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, still alive. I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, before you launched the missile strike against them. Khan, how the hell did you get here? Get out, now! Yes, Ullman, one moment. If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom. I realize that, as one of the Order now, you report to Miller. But we must persuade him to allow this mission. Khan, I told you to get out! This is a classified base, you shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller. Follow me, Artyom. Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit. Move it, you windbag! I knew a smoker once. During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe. As, stará dobrá mapa a zapalovač. Jinak jako vždycky se pokusím nemluvit přes ostatní postavy a předpokládám, že tenhle začátek bude spousta mluvení, takže možná to bude ode mě trošku takový tiší. Můžu zapnout kazeťák. Vypnout světlo, OK. Když se objeví tato ikona, znamená to, že se některý z úkolů v deníku aktualizoval. Deník se otevřeš či zavřeš podržením čtvrtého tlačítka myši. OK, to je stejný jako v předchozím metru. Ahoj. Artyom byl jeden z těch, kdo našel D6. Dali mu Ranger's badge na místě. To je dobré pro něj.
No, chlapek se tady omývá. Je ta pistole potřebná? No wonder the colonel ordered training time down. He was in the hospital from the attack on the Great Library. Zatím nevidím nic na sebrání. Žádný ty speciální vojenský náboje. To je nějaká novinka. For now, let's get you equipped. So, first things first. You're going to need a gas mask. You can't on the surface without a gas mask. It's been 20 years and the radiation still strong enough in some places to boil water. There are hot spots down here in the metro too. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health. Mm-hmm, díky. Now medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case. Here's your advanced salary for this month. Remember, your pay is in military grade rounds. Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment for merchants anywhere in the metro seems like a smarter move. Jo, pokusím se ty vojenské náboje používat co nejméně. Vůbec, pokud to bude možný. Podržením klávesy Tab vyvolí nabídku výběru zbraní a munice. OK, OK. Dobře, mám spoustu nábojů teda. Good stuff, huh? Let's get you some guns. Take the ones you want and try them out on my range. Okay. Mám, vypadá to, že mám 3 sloty na zbraně. Jo, určitě chci revolver, vždycky chci ve hrách pistoli. RPKčko, AKčko, Bastard, Tago. Tato puška vyrobená zkušenými zbrojaři žijícími v metru je velice přesná a silná. Ideální zbraň pro střelbu na velké vzdálenosti. Dej mě RPKčko a dej mě to Tago. Já si na to můžu dát i attachment, jo? Optika... na revolver asi nic nechci. Co se můžu hodit na RPKčko? Optiku? Ne, díky. A optika na pušku zní rozumně. Fajn. Dobrý prozatím, díky. Jo, jasně, teď mě to bude učit základní věci, fajn. Je tohle nutný? Nemůžu jít prostě dál? Ne, škoda. No, furt jsem mu docela ten armor rozsračkoval. Dobrý. Ano, pokusím se zasáhnout hlavu. No, myslím, že půjdu za Millerem na briefing, hele. No, tam něco vyrábějí, něco tam svářejí. Have you heard about Lesnitsky? What are you talking about? Check with the guards at the lab. Shit. What the hell did he do? Ullman vypadá jinak než v první metru. A mají hezký červený telefon. The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need for the afterlife. Weapons, gold, chariots. They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death. Reminds me of this bunker. Cut that shit out! The things in D6 are like what a conqueror took with him beyond the grave. Gold, steel, and wild steeds, and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts, or their own greed. Khan, will you shut up or what? Hey, I heard that Lesnitsky did something. What happened? Nobody knows. Lesnitsky was at the lab when the next shift came.
Going to tear me a new one because of Lesnitsky. A red hot poker right into my soul. If I still have one. Alright, let's go. Okay. We might control D6, but it's like a damn city down here. All the bunkers, crannies, and exits. Still, the base the order dreamed of finding. They say cancer is strengthening the center. Něco se by mohl sebrat, nevypadá to, mačka méčko jako magor. Ne, zatím asi ne. Kerman, take these guys to Miller, they've been summoned. Yes, sir. Alright, go on in. I'll wait here. When you've gone, I'll speak to Miller. Jdeme? Na co čekáme? The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake. What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible. But somehow you, Artyom, have the common wire. Jsem se chtěl podívat na tu menu, ale ono to vypne titulky. Yes. People died at exhibition, your home station. Hunter, the best of the order, is most likely dead as well. And he taught you this. If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured. It is the law of evolution. But I would argue, the old laws no longer apply. OK, tohle vypadá jako meeting, briefing, nebo co tam psali. Artyom, and you, Gar, you have something to report? Yes, Colonel. Let's keep it short then. I located the surviving Dark One at the gardens. What? One of those things is still alive? Luckily, yes. Luckily? Come, this is utter madness. The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced. Colonel, just... give me a chance. A single Dark One is no threat. Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature. Let him come with me. All right. Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One. I'll send a sniper along. My best. Anna. Yes, sir. Why would we need a sniper? To eliminate the creature and finish the Order's job. Miller, you can't. It's murder. Restrain him. You idiot. You're making the same mistake that... we're done here. Escort Khan out of here. Artyom, it's your last chance for forgiveness. For getting rid of the nightmares. Ah. Okay. Forget about Khan. Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind. Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly. A war is coming and I'll need every ranger at his post. On your way. So, what are you waiting for? Tebe taky škrablo něco nehezkýho. Artyom, if it's true that the Dark Ones can sense me, and don't forget to finish it with a headshot. No jo, nezapomeneme. Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests. Come on, Rabbit. Would you let those things into the Metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation. Shit. You don't shake hands with the devil. Jú, vláček. To mě připomíná Half-Life. Víš co, počkej chvilku, já se kouknu, jestli tady není něco, co bych mohl ukrást. Ale nevypadá to.
OK, tak půjdeme do vláčku se projet a zachránit svět a takový ty standardní nudný záležitosti. Něco na sedadlech? No, hra mě ani nepustí se pořádně podívat. Just a year ago, I stood on top of the TV tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass. Nobody and nothing could survive that inferno. Yet Khan did find a Dark One there. Now my mission is to find and eliminate it. To finish what I started. Vlak do minulosti. Tak jo, no. Najdi v zahradě temného. OK. A už můžu mít v rukách zbraně. In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it? Our kids won't know how to operate these things. And their kids will probably think this was built by the gods. All right, we've reached the station. This is part of the secret Metro 2 line. We haven't explored these tunnels. Can't spare the time or manpower. So don't wander off. I'll try to put some juice on the system and get the lights on. Use your flashlights in the meantime. OK, použil bych baterku, kdyby mě to nechalo zapnout. Jo, teďka můžu asi. Jo, dobrý. Mám zase dobíječku? Ne. Divný. OK, to by mě zajímalo, jestli tam mají nějaký systém baterek, nebo jak to funguje. Mají rozhodně hezký efekty světel. Otevři vrata, jo. Hele, ono taky jako není zas tak těžký jít k páce a zatáhnout za ní, jo. Něco, co bych mohl ukrást. Nevypadá to tak. Tady taky ne. Nevypadá to. Ty něco máš. Hele, 5 vojenských nábojů. A 6 normálních nábojů. OK. Mám otevřít? Move, I'm following. Go right. There's a dead end. Ne, podívám se na levo, co když tam bude něco úžasného. Třeba spousta koster. Nevypadá to, že by tady bylo něco na sebrání. OK. A nemůžu sprintovat. Z nějakého záhadného důvodu. Ale můžu mít zapalovač v jedné ruce a v druhé ruce zbraň, to je zajímavý. Ahoj. Jo, to rozhodně je teda rychlá. Počkej, dej mě chviličku, já se kouknu, jestli tady je něco zajímavého. Něco? Nová poznámka, OK, tak na to koukneme. Jo, to nehodlám číst teďka. Já se to potom přečtu mezi epizodama. Když tak, jestli někdo chce, tak může. Vždycky to takhle nějak projedu a vždycky se dá poznat video. Tak, dobrý. Vypadá to, že ten zapalovač... Jo, zapalovač palí pavučiny, to je dobrý vědět. Slečkem, OK. Mají docela kvalitní textury větviček. A tohle porostu různýho na tom. Give me
here. Hezký, hezký. Někdo něco na sebrání? Ne. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory. You're supposed to be immune there. What? Teď mě to pustí sprintovat. Well, I don't have your gift. So hop along, rabbit. Head on in and look for the creature. I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense. Hezký vítr. To je taky zajímavá novinka. Bylo docela zajímavý, že během toho větru se hůř ovládala myš. To by mě zajímalo, jestli se to je potom nějak později využije přímo ve hře. To vypadá, že by mohlo něco být. A prý vůbec nic. OK. A šlápnu jsem do bordelu. A něco slyším. Přísal bych, že se tady něco plazilo. A zase. OK. Zatím se nezdá, že by mě to chtělo zabít, tak to nechám být, ať to je cokoliv. Napravo? Tohle není zrovna napravo, hele, ale... Tomu se říká vepředu. Hezky. Jo, tamhle jsou. Jsem se díval, po čem to tam střílí a... Tam jsou potvory. Brákosí, kde přesně? Jo, tamhle, zase nalevo. Tak řeknu nalevo a hotovo, ne? Docela dox z těch, ale teda. To se nedá říct, že ne. Dobrý, přežili jsme. No, jde to. A do hajzlu. To zase jsem od svinstva. V tom kráteru asi nic nebude, co? Tam asi by nebylo moudrý skákat. Já s tebou můžu... Jo, tebe můžu odstrčit a pod sebou máš filtr, zajímavý. Tady jsou malý něco. Může je zabít. Vypadá, že by mě ale chtěl nějak ublížit. Stiskem tlačítka, jak změníš filtr v masce. Jo. Počkej, prosím tě. Protože mě to dole na hodinkách ukazuje. 50 vteřin mám ještě na filtru. A když přidám další, tak mám... 5 minut. OK, a dole je ukazatel něčeho. Ten filtr, ten časovač u toho. To teda přesně nevím, jak to funguje, protože na hodinkách to ukazuje 5 minut a tady v inventáři 6.47. Na to ještě přijdeme na všechno. Ahoj. Umřím! Mám takový pocit, že jsem se ani jednou netrefil. Nevidím ho, hele. Tady je. Mám takový pocit, že mu to taky vůbec nic nedělá. Ah, já mluvím, když nezačnu promout klávesnice. To je úplně nejlepší. Nevidím ho, hele. Když tohle asi nemá moc smysl, akorát si plýtvám náboje. To asi taky není zrovna ideální. Měl bych přestat střílet prostě. To zní jako ten nejlepší nápad.
Spíš bych ho mohl bodat nožem, nebo tak něco. Umři! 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 Dostal jsem ho, nebo? Ne. Vypadáš jako sektoid sex komu. Tohle padá jako konec prvního metra. Někdo přijel? Hm. Němci. Still war. Guten Morgen. Au. Mám takový pocit, že jedno, jestli jsem plýtval náboje nebo ne. Protože mě stejně přijdu teďka. But it was also just a baby. And I am sure that it recognized me and got scared. It also left me knocked out for some time. Just enough for me to get captured. OK, tak to bude zatím všechno pro první epizodu a příště se vrhneme na další kapitolu. Tak jo, díky za sledování a mějte se zatím hezky.